Takže dobré odpoledne přeji, pánové, doufám, že tady není mezi vámi žádná dáma, teda kromě, mimo teda mé kolegyně, abych na ní náhodou nezapomněl. Takže vás vítám, pánové, dovolte mi, abych se představil. Mé jméno je Kamil Prokeš a pracuji ve státním podniku Diamo Odštěpmen v závodě Odra jako vedoucí oddělení Laguny. A právě ostravské laguny by měly být předmětem dnešní přednášky, o kterou nás požádal pan Slíva. Ta přednáška, nebo viděl jsem na vašich webových stránkách, že tam máte napsáno Laguny Ostramo dnes. Já samozřejmě se nebudu zabývat pouze dneškem, ale rád bych samozřejmě připomenul historii těch lagun, jak vznikly. Určitě je to dobré, abychom si to zase trošku osvětlili a něco se o tom dozvěděli. Jestli můžu teda poprosit, ne, jenom. Takže já se omlouvám, mám nějaký problém technicky. Takže ta moje přednáška bude mít asi takovou skladbu, že nejdříve si teda řekneme něco o historii lagun, potom si ty laguny popíšeme, zmíním se samozřejmě o nápravných opatřeních Laguny Ostramo, což je název sanační akce, která v současné době probíhá. Řeknu vám něco o legislativním procesu té zakázky, potom se budeme zabývat výrobou palivových směsí, které se teda vyráběly z těch kalů z lagun. Pak se zaměříme na jeden konkrétní druh paliva a tím je teda palivo Geobal 4. Potom bych vám pustil asi 8-minutový takový krátký film z té závěrečné fáze, kdy se vyrábělo právě to palivo Geobal 4. No a po tom filmu se bohužel budu věnovat takové možná trošku méně zaživnější části, ale je to vlastně období od ukončení výroby těch paliv do současné doby a to je období asi od prosince roku 2011 do teďka, kdy se samozřejmě řadě lidí zdálo, že se vůbec nic neděje, ale objevily se určité nové skutečnosti a my jsme prakticky 2 roky se zabývali takovou papírovou prací a dospělo to až k tomu, že konečně teďka v nedávných dnech bylo usnesením vlády povoleno, že se může v té zakázce pokračovat, že se můžu poprosit. Takže tady na tom úvodním obrázku jenom tak pro srovnání, ať víme, jak ty laguny vypadají. Laguny jsou teda tady v této části ten černý flek a tady pro srovnání velikosti si můžete srovnat se stadionem Bazaly, který vidíte vpravo. Takže laguny vznikly jako důsledek činnosti rafinerie Ostramo, která byla založena v roce 1888. Původně teda se jednalo o rafinerii na výrobu petroleje a těžkého topného oleje. Za druhé světové války byla rafinerie teda přestavěna na rafinerii surových minerálních olejů pro potřeby armády a od konce války do 70. let se v rafinerii vyráběla opravdu široká škála různých rafinerských výrobků jako plastická maziva, oleje, asfalt, parafín, benzín a podobně. Takže tady máme nějaký takový snímek letecký z roku 1954, tady vlastně vidíme ten areál rafinerie, tady vlastně kotelna, která jsem si všiml, že už nestojí ještě možná před 3 měsíci, před půl rokem tam byla, sice značně schátrala, ale dneska už je to dole. Můžeme dál. V roce 1965 byla v rafinerii vybudována linka na regeneraci upotřebených olejů, to byla vlastně jediná linka zřejmě v rámci celého Československa. A ta regenerační linka byla založena na kyselinové rafinaci, to znamená rafinaci těch olejů koncentrovanou kyselinou sírovou. Do roku 81 byly v rafinerii zpracovávány teda, kromě toho, že se tam regenerovaly upotřebené oleje, tak se ještě zpracovávaly i různé ropné polotovary z jiných rafinerií. Toto však bylo v roce 81 ukončeno a opravdu nosným programem od roku 1981 potom do roku až 96, kdy rafinerie vlastně přestala pracovat, tak tam byl jediným nosným programem, byla regenerace upotřebených olejů. Provoz rafinerie byl zastaven v roce 96 a to z důvodu toho, že vlastně bylo zastaveno povolení ukládání odpadu na skládku. Neznamená to, že by rafinerie skončila k tomu 31. červenci 96, protože samozřejmě majitel věděl, že mu nebude povoleno od toho 31. července 96 ukládat odpady na skládku, takže v předstihu si vyrobil na sklad nějaké základové oleje do nádrží zásobních a potom od toho července
ještě probíhal takzvaný blending, to znamená jenom mísení těch základových olejů s nakoupenými aditivy a vyráběly se normálně motorové převodové oleje. Bohužel v červenci 1997 přišla povodeň, která vlastně celou rafinerii spláchla a od té doby už provoz rafinerie obnoven nebyl. Můžeme dál. Laguny, do kterých teda byly ukládány odpady, byly vybudovány jako otevřené nádrže, kdy se normálně navezly hráze z nějaké haldoviny, to znamená, byly to bez jakýchkoliv těsnicích prvků, ty hráze byly vysoké asi 5 metrů, no a uvnitř těch lagun ten prostor znal asi 6 hektarů. V dnešní době, nebo postupně ty laguny byly zaváženy různým stavebním materiálem, zeminami, především teda laguna R0 a R1. Takhle se bralo, že se v minulosti to nějak rekultivuje. To znamená, rekultivace se bralo, že se to něčím zaveze, nepůjde to vidět a bude to dobrý. Naplň laguny R2, R3, tady mám napsáno, že je převážně z části kašovitá, místy kapalná. To už dneska není pravda, protože laguna R2 je kompletně vytěžená. V laguně R3 jsou ještě takzvané nadbilanční kaly, o kterých budu samozřejmě mluvit o tom dále. Můžeme. Tady je nějaký takový schematický řez s lagunami. Tady tohle celé jsou teda laguny. Tady je tohle je laguna R0 zavezená, o které se v minulosti ani nevědělo a proto se vybudovala tady dokonce přímo na té laguně zavezené stála takzvaná čistírna haldových vod, která měla za úkol čistit vody z atmosférických srážek, které napršely do těchto lagun. Tady je laguna R1, R2, dělící hráz mezi lagunou R2 a R3. Milánské stěny, o kterých se zmíním dále, tak vlastně obepínají laguny R1 až R3. Ta laguna R0 nebyla tou stěnou obehnána, protože, jak říkám, se o ní ani pořádně nevědělo. Dodatečně až z nějakých historických leteckých snímků se usoudilo, že by tam něco mohlo být. A až my, když jsme dělali v roce 1998 analýzu rizika, tak jsme opravdu nějakými průzkumnými vrty zjistili, že to je taky stavební suť, zeminy, prosycené oleji a že tam skutečně se v minulosti odpady ukládaly. Takže tady máme nějaké ty historické letecké snímky, to je z roku 1946, není to moc dobře viditelné, ale ty laguny dneska jsou zhruba na tady tomhle tom prostoru. Tady vidíme něco takového jako nějaké takové malé jezírka, že zřejmě se v tom prostoru té laguny R0, R1 někdy tam něco začalo ukládat. Můžeme dál. Tady je snímek z roku 1949. Tady už vlastně vidíme, že tady jsou nějaké takové jezírka, malinké laguny. Tohle je z roku 1965, tady už je teda zřetelné, to je R0, R1. Tady tohle je laguna R2. Vidíte, že tady ještě vůbec ulice Mariánskohorská nebyla. Tady se někde začala ta Mariánskohorská budovat. Pořád situace stejná, laguna R3 tady ještě není. No to je snímek z roku 1976, kdy už vidíme lagunu R3, ta vlastně byla dostavěna někdy v roce 1975. Mariánskohorskou už jste tam viděli hotovou. Toto je snímek z roku 1979, prakticky beze změn. No a toto je snímek právě z povodní roku 1997, kde tady můžete vidět, jak nám krásně plavaly cisterny jako nějaká housenka. Tady jsme měli vlastně tu čistírnu haldových vod, která měla za úkol odčerpávat vody, které naprší do těch lagun, aby nepřetekly přes ty hráze. V době povodní, bohužel ta čistírna, tam bylo asi tak metr a půl vody, takže všechny čerpadla, všechno se dostalo pod vodu a my jsme nemohli odčerpávat ty vody z lagun, takže jsme čekali, co se bude dít, ale naštěstí přestalo pršet a vlastně i tady zvenku ta voda, ona skončila asi tak metr pod hladinou té hrázy, že se nedostala ta voda dovnitř. Pouze došlo tady k drobnému průsaku tady v tomto místě, už ta laguna byla plná, takže to šlo přes tu milánskou stěnu, ale tam se udělaly norné stěny a jako nic moc ven se tam nedostalo. Asi by to bylo samozřejmě. Takže jak jsem řekl, vlastní laguny nemají žádnou novou izolaci ani drenážní systém. Bylo to založeno na nějakých těch povodňových hlínách.
V roce 92 byla teda kolem lagun, jak jsem říkal, R1, R2, R3, R0 zůstala mimo. Byla dokončena ta výstavba té podzemní těsnici stěny, s tím, že ona byla budována v 5 etapách od roku 1972. Tady je třeba říct, že ta první etapa v roce 1972, nevím proč, ale byla vybudována docela nešťastně. Ona byla zapuštěná do hloubky asi jenom 7,5 metrů, kdy v té hloubce 7,5 metrů nejsou ještě ty nepropustné neogenní jíly, ale jsou tam štěrky. To znamená, ta stěna byla, končila v těch štěrcích a ta kontaminace samozřejmě tím štěrkovým kolektorem se mohla dostávat dále ven. Druhá, třetí, čtvrtá etapa už byly opravdu až do hloubky 13 metrů cirka, to znamená nějaký metr do toho neogenního jílu zapuštěná, s tím, že se potom vědělo, že ta první etapa byla nešťastná, když byla jenom do 7,5 metru, takže patou etapou se ta první etapa obklíčila a zapustila se ta patá etapa taky až do těch 13 metrů. Takže od toho roku 1992 se dá říct, že ty laguny byly opravdu zatěsněny a izolovány od okolí. Pardon? Takže další etapou zabezpečení těch lagun, kromě výstavby té milánské stěny, byla právě výstavba čistící stanice zaolejovaných vod, takzvaná čistírna haldových vod, o které jsem říkal. Ta byla postavena na té zavezené části laguny R0 a v provozu byla od roku 1994 a jak říkám, měla za úkol čistit srážkové vody z těch lagun, aby nepřetekly. Demolice této čistírny byla provedena koncem roku 2010 s tím, že funkci této čistírny převzala takzvaná čistírna lagunových vod, která byla vybudována v rámci sanační akce, která tam nyní probíhá, to jsou nápravná opatření laguny Ostramo. Tady vidíte vlastně tu původní čistírnu haldových vod, tady jsem se pokoušel vyfotit ze stejného místa zhruba, když probíhala demolice, vidíte, že už je pryč a v roce 2010 byla kompletně zdemolována. Je to taky z toho důvodu samozřejmě, aby mohla být provedena ta sanace té laguny R0, jo? Takže samozřejmě tato čistírna musela být odstraněna, aby to, co bylo pod tou čistírnou, tím, že se postavila na té laguně R0, aby to mohlo být sanováno. Tady už vidíte ta nové technologie přímo z té čistírny lagunových vod. Vlevo vidíte kalolis, který je umístěn, vpravo vidíte teda přímo tu technologii té čistírny. V letech 1994 až 2003 bylo vlastně u té páté hráze směrem do kolejiště, jak jsme viděli, jak nám tam ty cisterny plavaly. Bylo jasné, že se v minulosti dostala ta kontaminace ven přes ty hráze, když tam nebylo žádné těsnění, takže tam byly vybudovány v těch letech 1994 až 2003 takzvané udržovací vrty, nebo vrty sloužící k udržovacímu čerpání. To znamená, udělala se tam nějaká síť vrtů, a z těchto vrtů byla postupně odčerpávána volná fáze těch ropných uhlovodíků, která se tam na té hladině podzemní vody vytvořila. A můžu říct takovou zajímavost, že když se tam ty vrty odvrtaly, tak na té hladině podzemní vody byla tam mocnost toho oleje 2,20 m. Jo, ať víte. To udržovací čerpání, ty vrty samozřejmě tím, že se čerpala ta olejová fáze, tak docházelo ke kolmataci, zanášení těch vrtů, ta vytěžnost klesala toho odčerpávaného oleje, takže se v letech 2003 až 2004 plně teda nahradilo tady to udržovací čerpání vybudováním takzvaného drénu, to znamená je to drenážní systém, kde je několik studní a samozřejmě tady ta vytěžnost toho odčerpání oleje byla podstatně vyšší. Rafinerie Ostramo jako taková byla v roce 1992 privatizována. Já jsem u toho byl, se přiznám, protože já jsem v rafinerii pracoval od roku 89 právě do roku 97. A tehdy to privatizovali dva společníci, inženýr Vlček a inženýr Kokeš. Byl to vlastně první přímý prodej v rámci Ministerstva průmyslu a obchodu a tehdy byl ministrem privatizace pan Ježek a městu se samozřejmě tady ta privatizace moc nelíbila, protože on se, inženýr Vlček, zavázal v tom privatizačním projektu, že z
ze zisku, které bude mít rafinerie, tak bude likvidovat ty laguny. Samozřejmě městu asi a všem ostatním zainteresovaným subjektům bylo jasné, že tak velká ekologická zátěž je na cíli soukromého subjektu, aby toto dokázal, tak tenkrát vlastně město zvažovalo, že podá žalobu na pana Ježka za ten postup, který při té privatizaci Ostrava tehdy proběhl. Tady vidíme nějaké snímky, samozřejmě už se zavřené rafinerie, tady je brána Ostramovlček, společnost s ručením omezeným, vidíte. Tady taková zajímavost, krásný barevný plot, to je jenom pro zajímavost, vím, že tehdy majitel Ostrama, pan Vlček, navštívil nějakou rafinerii v Německu a tam viděl takový plot barevný s těma vlnovkama, moc se mu to zalíbilo, tak prostě si pozval partu lidí, kteří by mu taky takový plot podle fotky, kterou jim tam namalovali, a ten plot teda v minulosti zdobil celé okolí rafinerie. No a tady vidíte obchodní značku motorových a převodových olejů, pod kterými byly prodávány oleje z Ostrama, byla to značka Golem. Tady vidíte reklamní tah olej ekologů. Takže jak už jsem říkal, ukázalo se, že teda odstranění tak velké ekologické zátěže je nad síly soukromého subjektu, proto byly laguny v roce 1997 převedeny zpět do majetku státu a právo hospodaření s tímto majetkem získal státní podnik Diamo. A právě státní podnik Diamo vyhlásil veřejnou zakázku na odstranění těchto lagun. Ta veřejná zakázka se jmenovala Nápravná opatření laguny Ostramo a byla vyhlášena v listopadu roku 2003. Je to vlastně za pár dnů, to bude 10 let. Vítězem této zakázky se stalo sdružení více firem. Vítězným nebo vedoucím účastníkem tohoto sdružení je společnost Geosangru a dalšími členy je Aquatest a OHLŽS. Realizační smlouva na tuto sanační akci byla podepsána 9. srpna 2004. Na základě realizační smlouvy předalo sdružení Čistá Ostrava, tam měli povinnost do půl roku po podpisu smlouvy předat realizační projekt. Vidíte, že přesně po půl roce, to znamená 9. února 2005, byl tento realizační projekt předložen. Projekt byl připomínkován, doplněn, upřesněn, no a nakonec byl teda někdy koncem roku 2005 schválen, tady vidíte, jak s námi, teda zadavatelem státním podnikem Diamo, tak statutárním městem Ostrava, krajským úřadem, ministerstvem životního prostředí a tehdejším fondem národního majetku. Realizační projekt, zpracovaný na základě zadavací dokumentace, předpokládal zpracování 200 679 tun materiálu nebo kalů vhodných pro přepracování na palivo a dále tam bylo, nebo je počítáno zhruba se 475 tisíci tunami kontaminovaných zemin, které budou dekontaminovány na jednotce termické desorpce. Teďka si řekneme něco o tom legislativním procesu, ať vidíte, jak dlouho to prostě trvá, protože potom v očích různých lidí a dalších se zdá, že se nic nedělá, ale tady to budu dokumentovat na tom, kdy se začal proces EIA a kdy bylo vydáno integrované povolení. Takže první dokumentace o vlivu stavby na životní prostředí byla na Ministerstvo životního prostředí předložena v prosinci roku 2006. Jedním teda z požadavků Ministerstva životního prostředí bylo, že energetické využití, tehdy se ještě používal pojem alternativní palivo, dnešní legislativa pojem alternativní palivo nezná, tehdy ještě bylo, takže Ministerstvo životního prostředí chtělo, aby tohle z toho využití energetického paliva bylo potvrzeno spalovacími zkouškami a autorizovaným měřením emisí. Proto teda v roce 2007 byly provedeny dopravní spalovací zkoušky v elektrárně Dětmarovice, v energetice Třinec a taky v řadě cementáren. Výsledky všech zkoušek ukázaly, že spalováním směsí kalu s uhlím jsou prostě ty emise srovnatelné, jako by se spalovalo samostatné černé uhlí. Tady vidíte teda snímek z
snímek elektrárny Dětmarovice, kde probíhaly spalovací zkoušky. Tady je teda energetika Přinec. S divokou asistentku. Omlouvám se, moc rychle klika. Takže 6. května 2008 se uskutečnilo veřejné projednání dokumentace k záměru nápravná opatření Laguny Ostramo. Tohle to proběhlo v bývalém hotelu Atom, dneska je to teda hotel Clarion. Bylo to velice bouřlivé, jak si pamatuji. A nakonec teda po tomto veřejném projednání byla ta dokumentace EIA na ministerstvu životního prostředí schválena s tím, že teda bylo vydáno stanovisko k posouzení vlivu záměru na životní prostředí a to bylo 25. června 2008. Následně teda byla podaná žádost o vydání integrovaného povolení na krajský úřad, to bylo 22. září 2008. No a tady vidíme, že teda integrované povolení bylo vydáno 27. února 2009 a právní moci nabylo 21. 3.2009. Čili když se vrátíme zpět a uvědomíme si, že v prosinci 2006 byla podána první dokumentace teda EIA na Ministerstvo životního prostředí a máme březen roku 2009, takže to je téměř 2,5 roku jenom tohle, než proběhla EIA a bylo vydáno integrované povolení. V dnešní době vlastně už máme 9 změn toho integrovaného povolení, protože samozřejmě různé odchylky od něho se musí nechávat schválit. Ty odchylky se týkaly například rozšíření sortimentu vyráběných paliv, přepravy paliva nakladními auty, protože původně mělo veškeré palivo odjíždět z lagun vlaky, potom se udělali výjimky, jezdilo to i nakladními auty, samozřejmě tam se omezovalo množství aplikovaného vápna v souvislosti s tím, že byly zvýšené emise oxidu siřičitého a podobně. A tohle všechno je nutné zavést jako změnu toho integrovaného povolení. Tak jak ten realizační projekt předpokládal, tak z těch kalů z lagun byly teda vyráběny různé palivové směsi. Ta virová paliva spočívala v tom, že ten kal uložený v lagunách se nejdříve stabilizoval vápnem, no a potom se v různém poměru tady ta stabilizovaná směs kalu s vápnem mísila s černouhelným hruboprachem. Tam dole můžete vidět, že v průběhu té zakázky bylo vyráběno několik palivových směsí, TPS 0, TPS 01, Geobal 2, Geobal 3, Geobal 4, zhruba poměr 35% kalu až 80% kalu, 10% vápna, případně 20% vápna a nejvíce dávalo 55% uhlí do TPS 0. V geobalu 4 už žádné uhlí nebylo, je to směs pouze těch ropných kalů a 20% vápna. To vápno se aplikovalo do těch kalů přímo in situ na místě, přímo do těch lagun a to teda pomocí zařízení ALU PM 500, To PM je z angličtiny power mixer, to znamená nějaký takový silný mixer. A ve spojení teda s ALU PF 7 plus 7, to PF zase znamená pressure feeder, to znamená nějaký tlakový podavač vápna, kdy to ALU PF 7 plus 7 znamená, že tam byly dva zásobníky 7 kubíkové na vápno. Bylo tam ještě takzvané zařízení ALU DAC, které řídilo činnosti mezi tím ALU PM 500 a ALU PF 7 plus 7. V rámci zakázky na právné opatření Laguny Ostramo bylo vyrobeno cirka celkem 245 tisíc tun palivových směsí a z toho bylo 110 tisíc tun toho geobalu 4, o kterém si potom řekneme trošku více. Tady teda vidíte to zařízení ALU PM 500, tady vlastně se napojilo tohle na ten tlakový podavač vápna, tady tudma to vápno vlastně vystupovalo ven, no a tady ty mixery rotační to pod tou hladinou těch kalů rozmixovávaly to vápno. Tady je to zařízení ALU PF 7 plus 7, to jsou ty dva zásobníky 7 kubíkové na vápno, má to svůj motor samostatný, samostatně to je schopno jezdit za tím bagrem, který má zařízení ALU PM na tom rameni. No a tady je to zařízení ALU DAC, které je stěno přímo v kabině.
Tady už vidíme obrázek nasazení té techniky přímo na lagunách. Tady obrázek, kdy vlastně tady toto jsou takové malinké jímky, co si udělali na laguně R2, protože ta laguna R3 je rozsáhla a oni si to přetěžovali do tady těch malinek a tam to zavápňovali, když to uzralo, pak se jim to líp odtěžovalo. Tady vidíte přímo, jak to z té laguny R3 přetěžují do těch jímek a hned se to zavápňuje. Takže teď bych se zaměřil na ten Geobal 4, protože tam bylo takové období určité vzduchoprázdna, kdy možná jste někteří o tom slyšeli, samozřejmě ten odbyt toho paliva byl problém, něco se vozilo do Polska a podobně. Ta závěrečná fáze potom proběhla opravdu hladce a myslím si, že to byl ukázkový způsob, jak by se mělo postupovat. Takže ta výroba Geobalu 4 byla zahájena v září roku 2011 a ukončena 17. prosince 2011. Jo. Tady vlastně vidíte, že v průběhu 3 měsíců se dalo zpracovat 110 000 tun, nebo vyrobit 110 000 tun paliva a samozřejmě taky odvést. Odběratelem toho Geobalu 4 bylo sdružení Celio Lafarge 2011. Celio akciová společnost je akciová společnost, která vlastní skládku nebezpečného odpadu nedaleko Litvínova a společnost Lafarge Cement, ta má samozřejmě cementárnu v Čížkovicích, která má povoleno spoluspalování odpadu. Toto sdružení vzniklo proto, že samozřejmě na skládce Celio je možné toto vyrobené palivo, pardon, mezideponovat, protože ta cementárna není schopna to spalit během roku ani dvou, ale bude to spalovat nějakou delší dobu. No a takže mezidepon je na Celiu a cirka 60 tun denně se dneska spaluje toho paliva Geobal 4 v cementárně. Takže od toho září roku 2011, kdy se začalo vyrábět to palivo Geobal 4, tak denně odjížděl z Ostravy vlak, kde bylo cirka 1320 tun toho paliva Geobal 4 a směřoval tento vlak nedaleko Litvinova na tu skládku Celio. Ta přeprava byla, si myslím, hodně sofistikovaná, velice dobře zajištěná. To palivo bylo ve speciálních kovových kontejnerech. Vidíte, jsou to teda kontejnery společnosti Inofry. Na lagunách se naplnili do každého kontejneru cirka 20 tun toho Geobalu 4. Zvážilo se to na automobilu, ten automobil jel na nedalekou vlečkovou kolej a tam pomocí speciálního vysokozdvižného vozíku se celý ten kontejner s těmi 20 tuny Geobalu 4 zvedl z auta a přeložil se na železniční podvalník. Denně vlastně takto opouštěl Ostravu vlak, na kterém bylo 66 kontejnerů a jak jsem řekl, v každém kontejneru cirka 20 tun, takže těch 1000. Tady vidíte obrázky, kde vlevo nahoře je právě nakládání Geobalu 4 do kontejneru, který je umístěn na tom automobilu. Tady vidíte vážení na váze toho kontejneru. No a tady už jsou vlastně ty kontejnery vyskládány na těch železničních podvalnicích. A poslední snímek je vlastně už z prostoru nedaleko té skládky nebezpečných odpadů Celio, kde vidíte, jak se ty kontejnery vysypávaly na automobily a tyto automobily to odvážely do zabezpečené kazety na této skládce nebezpečných odpadů společnosti Celio. To, co jsem vám řekl, tak je tady popsáno, to znamená, opět se kontejnery zvedly, pomocí vysokozdvižného vozíku se to vysypalo do automobilu a následně převezlo na tu skládku. Na té skládce byla vytvořena kazeta zabezpečená o objemu 280 000 kubíků. No a zde teda toto palivo je mezideponováno do doby konečného využití v té cementárně v Čížkovicích. A jak jsem řekl, tak v současné době se spaluje denně cirka 60 tun toho. Možná jste to někteří postřehli, byla kolem toho obrovská kampaň, mediální masáž, bylo to něco šíleného, co se dělo, ať na Litoměřicku, v Litvinově a podobně. Nechceme to tady, nechte si to v Ostravě. Jako můj názor je, že my jsme strašně malá země na to, abychom, oni totiž říkali, řešte si ten problém tam v Ostravě, nechte si to tam, ale my jsme strašně malá země na to, abychom řešili vždycky problém tam, kde je. Oni
ti lidé asi mají strašně krátkou paměť a zapomněli, že rafinerie Ostrava byla jediná, nejen v Česku, ale v bývalém Československu. Oni zapomněli na to, že se tady svážely upotřebené oleje z celého Československa. A tady ty odpady vznikly, ale díky tomu, že se tady zhromažďovaly opravdu odpady z celého Československa. A dneska, když někdo potřebuje pomoc a chce k tomu využít zařízení, které si myslím, že je opravdu nejvhodnější pro využití těchto paliv v uvozovkách, likvidaci těchto odpadů, tak prostě řeknou ne, my to nechceme, nechte si to tam. Je to, myslím, příliš krátkozraká politika. Takže proto samozřejmě, aby se ta veřejnost uklidnila, aby se jim ukázalo, jak to všechno funguje, tak ve dnech 22. a 23. listopadu proběhla cementárně v Čížkovicích veřejná spalovací zkouška s palivem Geobal 4. Bylo to takzvané spoluspalování geobalu v kalcinátoru. Cílem bylo samozřejmě přinést konkrétní objektivní fakta, aby se vidělo, že ten vliv na to životní prostředí je úplně zanedbatelný, ne-li žádný. Měření emisí teda realizovala autorizovaná laboratoř CS Proekos. Jak jsem řekl, spalovací zkouškou bylo potvrzeno, že spolu s spalováním paliva Geobal 4 byly předepsané emisní limity bezpečně plněny. Tady jsou teda obrázky přímo z té cementárny v Čížkovicích. Tady vidíte kalcinátor, tady je rotační cementka s tím kalcinátorem. Tohle dole je hala, kde oni si pravují tu palivovou směs, to znamená, pokud chtějí si zvýšit vyhřevnost, můžou si tam přidat ještě nějaký jiný odpad, dřevní štěpky, podobně, využívají, co se dá. A hlavně chci říct, že pro ně to byl opravdu velký kšeft a kdyby nebylo toho, co se dělo v těch novinách, tak si myslím, že by v budoucnu šli i do dalšího odběru, který samozřejmě ještě tady nějaké palivo bude vznikat, k tomu se dostanu na lagunách a určitě by to vzali, ale vzhledem k tomu, co všechno zažili, tak prostě říkají, že už nemají zájem. A já jenom chci říct, že tím, že vzali těch 110 000 tun toho Geobalu 4, tak ušetřili asi tolik, že nemusí kupovat 20 000 tun vápna, což při ceně nějakých 2000 korun máte 40 milionů. No a navíc ušetřili asi 50 tisíc tun uhlí, které by museli taky koupit, jo. Takže myslím si, že velice prospěšné pro ně, ale samozřejmě nestojí určitě o takovou. Spolu spalováním paliva Geobal 4 se ovzduší v okolí elektrárny, vůbec cementárny, pardon, nezhorší. Teďka uvidíme graf, kde jsou porovnány ty emisní limity s naměřenými hodnotami. Tady teda vidíte 100% emisního limitu pro jednotlivé znečišťující látky, takže vidíte, že u tuhých znečišťujících látek to bylo někde maximálně do 80%, ale nejvíce samozřejmě se hovoří o těch dioxinech a furanech a tady vidíte, jaké byly hodnoty naměřené někde možná na úrovni 3-4% emisního limitu, který ta cementárna má povolen. Bylo asi k té první části, já vám zatím děkuji za pozornost. Teď bych vám pustil film, který vám přiblíží znovu ten průběh výroby toho paliva Geobal 4. Je to asi 8 minut a pak bych sem teda pokračoval.